Dobrý den, v tomto návodu bych vám ráda ukázala, jak si z čtverečku papíru vyrobit zajímavé květinové dekoraci. Začneme sněženkou. Budete potřebovat čtverečky bílého papíru. Čím budou čtverečky větší, tím bude kytička samozřejmě taky větší. Stačí takový obyčejný kancelářský bloček, na sněženku bílý. Možná se budou hodit nůžky a tyčinkové lepidlo. Sněženky pak totiž můžete formou koláže nalepit na zajímavý barevný podklad, doplnit třeba proužky nastříhaného zeleného papíru jako listy a stonky a máte krásnou dekoraci, krásný obrázek. Můžete využít i na přáníčka, na výzdobu a podobně. Ukážeme si úplně základní jednoduchý tvar, který můžete různě upravovat. Já jsem zvolila úplně to nejjednodušší, abyste si to případně mohli připravit pro malé děti, nebo aby to zvládli i starší předškolní děti a školáci. Ten základní tvar sněženky vychází ze čtverečku papíru, který je přeložený na půlku. Už asi tušíte. A pak už jenom stačí přeložit dva trojúhelníčky k sobě. A máte ten základní tvar, který teď připomíná spíše bleduli. Můžete použít i na výrobu bledule, tam má takový širší kalich, ale pokud ty tvary složíte ještě na sebe, tak získáte takový užší kalich, který už se hodí na sněženku. To je takové spíše poupě. Pokud obrátíte na druhou stranu, takhle vzhůru, tak máte přímo tulipán. Takhle můžeme pokračovat ve vymýšlení. Tak si to trochu vylepšíme, uděláme sněženku s otevřeným kalichem, rozkvetlou a tam zase stačí si připravit ten základ a tentokrát neskládáte přesně na ten střed, ale jdete jakoby trochu bokem, aby se ta sněženka rozevřela, aby vypadala jako rozkvetlá. A takhle můžete kombinovat, dělat různé varianty, používat větší, menší čtverečky. Tady máme takovouhle variantu. Tady vlastně stačí, když to přeložíte přesně na střed, tak stačí zase odchlípit kousky bokem a máte zase zajímavou možnost, takováto možnost. A můžete vymýšlet i dál, fantazii se meze nekladou. Tady vidíte, jak sněženky lze naaranžovat na barevný podklad. Použijeme menší kousky. A takhle vypadá sněženka naaranžovaná na zajímavém podkladu.